Na řece Loučné u Vysokého Mýta se uskutečnila praktická část závěrečné zkoušky Hrázný jezný v rámci profesní kvalifikace projektu UNIF 3. Účastníci kurzu měli za úkol projít část toku, udělat takzvanou pochůzku, při níž zjišťovali stav toku a opevnění. A účelem pochůzky bylo zjištění nutných oprav, případně zásahu do břehového porostu. Tu prohlídku provedli, udělali o tom záznam, který v tom záznamu potom dále udělali teda nějaké technické řešení těch oprav. To však nebyl jediný úkol, který museli vyřešit. Následovalo zaměření příčného profilu toku, kde změřili hloubku koryta Loučné. Další části zkoušky proběhla zkouška čistoty a kvality vody, kde byly odebrány vzorky, ty byly vizuálně posouzeny a vyhodnoceny. Pilotního ověřování profesní kvalifikace hrázného a jezného se zúčastnilo 6 zájemců zaměstnaných u povodí Labe a Ohře. Zázemí celému kurzu Hrázný jezný, který sestával jak z praktické, tak teoretické části, poskytla Vyšší odborná škola stavební a Střední škola stavební ve Vysokém Mýtě. V současné době to je jediná škola v České republice, která se zabývá vodohospodářským směrem na úrovních učebních oborů z maturitního studia a vyššího odborného studia. My jsme spíš jako poříční, takže my jsme na těch přehradách a na těch jezech, jako, tam my se moc nedostaneme, takže pro nás to byla něčem docela i novinka, že jsme se o tom něco dozvěděli. No, protože my jsme vlastně neměli ten správný papír, že jo, na to. My tam máme, jsme třeba vyučení, nebo tam jsou i s maturitou, ale nemáme přesně jakoby ten obor toho vodohospodářského zaměření. Jo, my třeba já osobně jsem vyučený truhlář, jo. Takže já jako k vodě jsem neměl moc blízko. Dozvěděl jsem se spoustu nových věcí, nějakých poznatků. Vůbec jsem neměl představu, co se měří na těch hrázích, na nějakých přehradách. Vlastně jsem si mohl teďka i vyzkoušet to měření toho profilu řeky. S tím jsem se nikdy nesetkal. Jednotlivé úkoly byly různě složité a náročné. Nejtěžší část z mého pohledu bylo zřejmě asi zaměření toho příčného profilu. To bylo tou letí, kterou teda měřili hloubku toho koryta. Všichni účastníci, kteří pracují u povodí Labe, mohou na základě této dnešní zkoušky vykonávat funkci jezného, hrázného, kde se teda potom můžou věnovat té činnosti, kterou možná doposud vykonávali, ale neměli na to odbornou způsobilost. Protože to jsou chlapi z praxe, kteří tyto práce vykonávají, neměli problém s vykonáním profesní kvalifikace. Z hlediska praktického trošičku byl problém u těch teoretických věcí, které se zkoušejí v rámci toho pilotního ověření a v rámci vůbec celé zkoušky, ale vzhledem k tomu, že probíhal přípravný kurz, na kterém lektoři jim tyto věci osvětlili, tak můžu říct, že všech 6 účastníků toho pilotního ověření úspěšně ukončili tuto zkoušku a získali osvědčení o profesní kvalifikaci.